Ze všech živočichů naší planety umí při bolesti nebo smutku plakat jenom člověk. V průměru 28 kapek při jednom pláči. Slzy jsou z 99% voda, ale obsahují ještě dalších 80 součástí, včetně cukru a antimikrobních látek. Co je ale nejpodstatnější? Kalso? Měli bychom zjistit, když Zase bylo spíš? prolitat, proč bylo. Kolik tisíc skanulů základovství, kolik bolesti, kolik lásky, kolik pokoře, kolik ze smutku. Stačí. Kolik Nie. a kolik starý muž na sklonku svého života. Už si hore. Je zřejmé, že znalost o životě je úplná jen tehdy, když poznáme ty, kteří jej živí. Lidské tělo není jen